je jakoby novinářena na stresující povolání? No, zaž, zažíval si nějak jako stres v tom, když jsi Absolutně. byl v denníku nebo Absolutně. v denníku? No jasně, žurnalistika je jedna z nejvíc jako stresujících zážitostí. Uh, už jenom proto, že má něco jako závěrku, a, ale že ho denně v jednu hodinu uh, jako vystej daný čas, což bylo v tom denníku Tištěný, jako na tom online je uzávěrka každou minutu. Hmm. Jo. A, takže ano, je to, je to jako absolutně, jako je to hodně stresující zaměstnání. Byť já, abych byl jako fair, tak teď musím říct, že já prostě teď jsem trošku v jiném módu, už jako pracuju, i když teda v ten čtvrtek, kdy doděláváme tak a jdeme točit, tak já jsem vlastně jako ve stejném stresu, jako kdybych byl jako v denníku zase někde. <laughs> Jak jako by vzniká to šťastný pondělí teda, ty teďka jako... No vzniká, vzniká vlastně od pondělí, <laughs> no jasně, no, ale jako, no. dneska natáčíme v pondělí a já mám, já mám vlastně jako, jsem hrozně překvapený, tím, že vlastně mám teoreticky to pondělí hotový. Vím, co tam bude za části přesně, vím, jak bude vypadat internetová část, jak bude vypadat i televizní, k tomu ty moduly další, co bude v top 5. Jako takže to znamená, že se to někdy v úterý ve středu pose něco. Mm -hmm. jo, a budu to muset celý předělat, nejpozději ve čtvrtek. Ale vzniká to tak, že my máme prostě pojadu, teď jsme ji dělali po Skypeu celý měsíc a zjistili jsme, což je zajímavý, jako já si nemyslím, že, že, ty technologie úplně nahradí to, že je dobý, když se lidi potkají. No, sociální kontakt. Tak, ale jako zjistili jsme, že třeba nemusíme prostě našeho kameramana, jak my říkáme, kreativního ředitele, tahat každý pondělí z skutný hory, kde bydlí do Prahy, protože fakt stačí, když bude na Skypeu. No, ne. takže máme pojadu, kde si řekneme jakoby nápady, pak, pak máme takzvaný, podle parlamentu, máme připomínkový řízení, druhý čtení, třetí čtení, čtení, a konec. A hlasuje se a to, to co se jakoby dodělá, a což je většinou v ten čtvrtek, tak se natočí. Já No, vzniká ten scénář, ke kterému se hledají videa, což je na tom jako sice dost zábavný, ale občas je to strašně frustrující, co já už jsem viděl za blbosti, jenom abych našel jako deseti prostě úsek, který se mi tam bude hodit. Já jsem viděl třeba hodinový, hodinu a půl dlouhý proslovy ministra kultury Staňka bývalý, To no, to je, to já bych takhle neřekl, ale bylo to strašně A já jsem tam tu větu našel. Jo. A, e, takže vlastně to je by proces, který se neustále konzultuje po, po, po jako, Máme nějaký, jakoby vždycky pak zase poradu, jo, zase jako sejdem druhý, třetí den a řekneme si, kam to postoupilo. A ve čtvrtek, ve čtyři prostě musí být hotovo, celý jde se točit. V pátek, sobotu to Tomáš stříhá a dělá k tomu ty grafické věci. V pondělí se ještě, protože v pondělí večer to jde v televizi, tak v pondělí se ještě dostříhávají ty poslední části. No a takhle to jede tejden od týdne. Takže teďka jsou poslední čtyři díly. A 29. tuším června to je, logicky, ano, dneska je pevně, že hmm. 29. hotovo. Prázdniny na zdar. Ahoj leto, ahoj prázdniny. A pak až se září. Pak až září, no, protože v létě se to nemůže dělat. Jo. Jak to, to vybíráte hudbu? Hudbu vybírám já samozřejmě, to jsou 90. nejlepší. Ne? jako to, každý pozná, to je prostě vynikající hudba. Pokud nechceme nějakou jako bizarnost, tak jako ta hudba má být jako něco, co potěší aspoň toho autora. Takže teďka bylo až ztrátit to joke od Fate No More. A Fate No More jsou to jedna z kapel, které jsou tam nejčastěji, což přiznávám, ještě z Madness a tak. A, ale zrovna se to tam k tomu hodilo, ale ta, ta hudba je, i záměrná taková. Jo? Mm. Je, je, záměrně vybíjaná tak, aby, aby vyjadřovala trochu toho, i toho auta. Mm. I toho. Já jsem zrovna nad tím přemýšlel, nevím, asi když jsem koukal na jeden z těch tvých, nebo možná na 168 hodin, nebo něco podobného. Dejme to dělá nor. Já vím, já vím, ale, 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 bylo tam právě, že jsem na to koukal a teď tam prostě byly nějaký záběry, ten řekl, tam to, ten řek, to a teď jsem říkal, ty vole, kdo to, Dělá. Já bych to nechtěl stříhat, protože prostě musí být jeden člověk, co na to furt kouká, sleduje všechny zprávy, všechny, nevím, pořady, kde co, aby si vzpomněl. Jako a kde. že naproti sobě. To je, to je. Hmm. Takhle, někdy to tak je, že prostě jako já koukám na, na já nevím, ukáčka a vím, že tohle to tam chci. Koukám na o, o, otázky Václava Mojavce, nebo na pořady a řeknu si, tohle to tam chci. Ale hmm. pak jsou jako věci, kdy to dohledávám zpětně, hmm. jo. Kdy. Hmm co já o konkrétní události, tak z toho dne musím najít prostě něco, co to bude ilustrovat. Hmm. A někdy prostě poslouchám fakt jako dlouhý hodiny bizarností. Jo. Z kterých opravdu člověk může použít 10 sekund nebo taky nic, anebo se tam to jako ukáže. A tam já samozřejmě vím, že většinu lepších věcí, než mám sem prošvihnout, protože jsem je prostě nenašel. Jo? Hmm. Jako, já nemůžu taky na tom YouTube být víc než jako 10 hodin denně, jo? nebo kolik. Jo? Prostě, hmm. že, že jako, já jsem, když jsem dělal rozhovor s Johnem Oliverem, jo, v, tak, on tak jako, my jsme se ho na věci kolem Brexitu a tak, a on tak jako nonšalantně prohodil, což správně, jakože zadal svému týmu rešeršistu. Já jsem si říkal, tyhle, jak já bych chtěl mít tým rešeršistů, který prostě může se věnovat čtyři týdny tomu, jaký dopady teoreticky může mít Brexit. Mm -hmm. Tohle je ten rozdíl jako mezi těma médiama v tom roce mm -hmm. 2005, Timesy a Mladá fronta dnes, tak tohle je dneska rozdíl mezi prostě bohatým médiem ve světě a bohatým médiem v Česku, jako seznam. Já nemám prostě pět rešeršistů, byť bych je strašně jako yeah. chtěl, to bych chtěl každý, ale jako ty nemůžu, jako chtěl bych je, ale nemůže po nikom žádat. Hmm. Takže jako spoustu toho prostě dohledávám já, nebo, nebo některé věci dohledávají eh, dohledávají kolegové, a když si vzpomenou, jako my hodně fungujeme na to, že si vzpomenem, jo? že něco vidíme, že se něco stalo někdy. Jo? Já si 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 třeba někdy vzpomeneš, říkáš si, ty vole, to, to přeci někdo někde říkal, a teď jako dohledáváš, ano, kde ano, do, ano, co ano, říkal. Ano, to tak často jako funguje. Jo. Jo. No, on ten Google je docela jako dobej. <laughs> jako jsme <laughs> mu sice vydaný na, na pospas, ale, ale jako většinou aspoň tak jako najdu, co, co potřebuji. Byť jako já několika, někdy se mi stává, v tom scénáři nechám jenom místo a napíšu, tady bude video, který to bude, a pak se zrozumím s tím, že vlastně nemám pořádně hmm. jo, tu výplň, jo, že tam je, tak z toho se vždycky musím nějak vylhat a vždycky je jako lepší, když to jakoby vím úplně přesně dopředu a mám tam ten timecode, první poslední slovo, aby střehač věděl, a, hmm. a ne, že to pak někde lovím z hlubin YouTube. Jo. Tak když nenejdeš, tak střih na tebe, který říkáš. No, to, to se dá vždycky nějak, jakoby, jsou aplikace, kde se to dá dělat, ale není to tak, hmm. není to tak jako pěkný. No. Takže já jsem hrozně rád za to, jak česká televize má přehledný archiv, byť až od roku 2005, hmm. jo. Je, je vlastně i vysílání. Hmm. Jo. Hmm. A teď. A jsem samozřejmě vděčný za všechny ty YouTube politiku. Jo, ty jsou Teďka. Teďka. Měl nějaký dobrý. No jasně. Navíc se Andrej Babiš teďka začal natáčet ty to, co měl na Facebooku, tak ty to začal natáčet jenom na YouTube. Jo, nebo začal to dělat, je to teda vidět půl hodiny, je to. Ale taky, když si tam člověk jako, jako to poslechne monolog, monolog a když si to člověk poslechne, tak bo. tam najde fantastické věci. Já jsem úplně vřízkal nadšením, že žena přiběhla, co se mi stalo když jsem našel větu, že on říct, že děti pojedou na tábory. Jo, a on řekl, že děti pojedou do táborů. Říkal, tohle je věta, kterou prostě kdybych chtěl, tak si nevymyslím, ale on mi tady dodal. Jo. Ale politici vůbec mě mají samozřejmě jako YouTube kanály, ty strany, nikdo se na to nedívá, většinou jenom novináři. A jsou jako fajn. A počkej, ty jsi neviděl hovory od Bazenku. To, byl ten, to, bylo, to, bylo, to bylo úplně bizarní, hovori od bazénku, Počkej, to nebyl to byl ten social, ne? zdeněk, škroma, škroma, škroma. zdeněk Škroma, ale to bylo párkrát, ale tohle je fakt profesionální, celý ten YouTube André mm -hmm. Babiše, jak on má profesionální marketing ve všech směrech, sítě, tě kampaně, tak i ty jeho videa, byť ty promluvy půlhodinový jsou strašný, ale jako on tam má i ty kratší dvouminutový, mm. Paráda s hudbou. když ta člověk kouká, když tam je video z jmenování vlády, jak tomu je nějaká heavy metalová kapela. <laughs> já si <co> říkám, chlapci, <laughs> váš dramaturg měl ten den jako veselo. Ale, ale, jsem rád, že se, to, že se toho takhle pěkně ujmuli. No. Ne, no, tak je pravda, a že, že já jsem taky někdy zahli nějaký jeho video, nevím, jel někam do Kravína nebo někam prostě na, na výlet takhle a, a teď tam ukazovala 5 desetipětiminutový video jo, z té návštěvy nebo co. No. A měla to pěkně jako. Přesně, je hudba. Taká holčina tam mluvila jako moderátorka. To je ta, no, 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 no. Tam no. vypadala jako, že je taková nezávislá, ale, ale no, no. Je to patří to určitě Anu, že jo? No jo, samozřejmě. samozřejmě. No. Celá jako... ta země patří Anu. Tak... <laughs> Všechno patří Anu. Agrofertu teda.